Čus z Živrýka a dneska to je Živrýko zase z dalšího Death Strandingu a dneska ji pokračujeme dál, hned instantně půjdeme teďkom donést to Morfium té prezidentce a dáme si to do ruky, dáme si to ještě takhle na záda, bude to fajn. Tak, teďko se nám to tady začne teďko nějak rozsvícet a my teďko mu tady teda vylezeme ven. My mám dojem, že musíme jít tady tudy, teďko přesně nevím, kudy mám přesně jít. Jasný, my si vlastně můžeme nakreslit tu mapu, dáme si tab. A takhle si my si vlastně můžeme jakoby nakreslit, filozofka, že si sem dáme značku. Značku a jakoby víte co, že si prostě takhle uděláme jako v fózovkách svoji vlastní trasu. Což je celkem fajn, protože když dáte to kvéčko, tak vy vlastně vidíte před sebou ten nějaký ten bod, co tak jako vím, že by tam měl teda jako reálně bejt. Pokud si to dobře teda, jo tamhle Ačko, vidíte to? Tak ta přesně tam tudy, jako mi to ukazuje, že tam tudy mám momentálně jít. Což je celkem fajn, takhle jako takováhle věcička. Ty máš kompas. Počkej, s tipskem G spustržím kompasu. Jo takhle, aha, tak to je hustý, že takhle můžeme prostě normálně takhle jako... Že takhle jako by vidíme, co tam jako přesně máme dělat a má to vidíte hned vzdálenost 264 metrů. To je celkem cool, to jsem ani nevěděl, že takhle jde, ty kráso. OK, nicméně, lidi, samozřejmě pro dnešní videjko budu moc rád, když hodíte like, budu moc rád, když to prostě podpoříte a když tady bude, dejme tomu třeba nějakých prostě 500 likeů jako včera, tak to bude parádička. Budu za to moc rád. Jinak, už jsme teda dosáhli prvního bodu, tadyko za rohem bude druhý bod. Co zase chce? Central wasn't just home to Bridges HQ. It was also the seat of the Reconstructionist movement. If the president hadn't required special treatment, she would have never left. If she hadn't, we wouldn't have either. Jasně. Jinak si lidi můžete všimnout, jak tyhle ty baráky jsou tady starý jak hovado. To je šílený, co udělal ten časový déšť, nebo ten časodéšť. To je šílený, jak je skoro všechno zničený. A hlavně lidi, představte si, kolik těch lidí tady musí žít, úplně minimum. Jako mě by zajímalo reálně, kolik ještě lidí jako je naživu. To by mě fakt zajímalo, no to je jedno. Tak jo, jsme teda tady v tom ústředí, kam jsme se teda momentálně teď měli dostat, kde by měla být teda ta prezidentka. A jde mi to tam teda dát. Signs are all trending the same way. No chance of a recovery then? None that I can see. No. We should start making preparations. Sam. It's me, Dead Man. Sorry, my mistake. I'm afraid the president's condition has deteriorated. Thank you. This will help to ease the pain. And allow her to speak with you in these final moments. Her? The first and last female president of the United States. Surely you remember her. She raised you? You're not exactly dressed for a reunion. Take that off before you come inside.
Tak dobrý, to jsme doručili. Parádička. Získali jsme určitě se nějaký další lajčičky. Jo, vidíte, úplně krásné lajky. A někdy bude mi hodnocení. Ukaž to. Přeskoč to, šup. Esko. Krása. OK. Teď to taky můžeme všechno přeskočit, dáme Ečko, jako by se mi zapnulo auto přeskakování, protože jako by to furt zajímalo, furt neustále takovýhle zdržování. A jdeme dál, oddělení izolace, prezidentčina, kancelář. That's the president's right-hand man. The director of bridges. Die Hardman? Oh, you were with Bridges One? So, I guess no introductions are necessary. What's it been, Sam? 10 years? Look at us. A bunch of deathless freaks meeting like this. Yeah, well, good to see you two. President's waiting. It's your mother, Bridget. She's a bit out of it, but I know she'll recognize you. Madam President, we've brought Sam. We'll leave you two alone. You remember Amelie went west. Took her 3 years to cross. She's trying to rebuild the country. Still going on about that, huh? You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. Help Amelie. She needs you. Together, you can help us reconnect. You can make America whole. Sam, if we don't all come together again, humanity will not survive. We don't need a country. Not anymore. We do. Alone, we have no future. No, America's finished. Bridget, you're the president of jack shit. Sam, listen to me. Please. Willing to help me. No, I...
I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. Madam President! Oh, no. Doctor, we need your help. All hands on deck here. Chasing V-Vip, give me 150 cc's. She's not responding. Hold on. We're losing her. Time of death? Listen, no one can know that the president is dead. If word gets out, Bridges is finished. Now, what happened here does not leave this room, do you understand? Yes, Director, but there's still the matter of the body. Without corpse disposal. We've got that covered. Sam, before she died, the president made a contract with you. What are you talking about? As a member of Bridges, you're gonna work with the rest of us to rebuild America. You think you can recruit me, like she tried to? Well, she succeeded. Look at your wrist. If that's not symbolic, I don't know what is. Director, the cancer spread throughout her entire body. Harvesting organs is out of the question. And there is no need for an autopsy. Her body needs to be cremated before she necrotizes. And if we don't, this place will turn into another crater. What do you want me to do? We don't have any porters right now. And the CD team you went into the field with are dead. But the president's body has to be burned. The road from Capital Knot City to the incinerator was compromised in the void out. Now, the only way there is on foot, through the mountains. But the chiral density there is off the chart. It's gotta be BTs. This job has requirements. Tombs. Repatriate. So me? Why? Sam, you're already on the clock. Now get it done, Sam Porter Bridges. Takže budeme muset odnést naší mrtvou mamku do té spalovny. OK. Není problém. Pojď, to tam prostě odnesem a čus. President Strand believed in American Reconstructionism. She worked tirelessly to bring the nation together again. And without her, there would be no Bridges. She deserves a funeral with full honors. But we can't give her that. If she dies, America dies. Without her, Bridges will cease to be. Listen.
Her cremation must be carried out with the utmost secrecy. Even if we pull it off, what then? Who's gonna take her place? Face it, America's history. Sam, America isn't dead yet. He just said that it dies if Bridget dies. She may be lost to us, but we still have an America worthy of the presidency. Sorry, what? Let's not get into it now. What matters is that we're going to finish your mother's work and rebuild America as she intended. That's the reason Bridges exists. So take the first step, Sam, and deliver the president's body to the incinerator. If we don't all come together again, humanity will not survive. You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. The facilities to the southwest. Remember that you'll be passing through BT territory. We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city. It won't be easy carrying a body up there. We'll be monitoring you around the clock. If anything comes up, we'll offer you support via the cufflinks. Tak jsme teda jí dostali takhle krásně dozadu. Tak jo, jdeme v pohodě. Úplně v pohodě, tam jí prostě nějak dopravíme a bude to v cajku, si myslím. Ok, jdem si otevřít želízka. Tak, kde to přesně je? Je to až tady takhle, ok. To se nejde tak daleko, co si budem, protože já si pamatuju, že já jsem potom šel, chodil tady až někam takhle do řitě opaž. Pamatuju si to hodně dost často, takže jo, ok, takže musíme se jít dostat teda sem, pak nějak sem, přejít přes právě tady tohleto, sem nahoru a pak už sem, nemusím si tam dávat ani tu značku, takže jo, ok, takže takhle nějak to jakoby asi bude a nějak to dáme, no, v pohodě, takže první úkol, dostat se z města. Co zase chceš? Every minute counts when transporting corpses for disposal. 48 hours following cardiac arrest, they go necro and become a fresh BT to make our lives hell. Teď vám to vysvětlili. Každý mrtvý tělo vlastně do 48 hodin od té doby, co je mrtvý, tak znekrotuje. A to značí to, že si z ní stane ta stvůra, která vám lidi udělá ze života peklo, takže to fakt jako nechcete, to je ta neviditelná příšera. Jo, tak aspoň to máme takhle vysvětlený, chápeme se. President Bridget Strand was the symbol of American Reconstructionism. Even with the country shattered and its people scattered to the four winds, she never stopped believing they could be reunited. Dobře. People held on to their hope that America would rise again because they believed in her. Okay. We believe that this country can be rebuilt. America lives on. Together with Bridget's undying spirit. Dobře. No dobrý. Tak prostě jdeme tady tudy. Tady koukám, že máme najít tu věžičku. Vidíte ji tady napravo. Tahle ta věž. Tak ta nám vlastně umožňuje to, že budeme moci jako vidět do dálky, jestli tam jsou teda nějaký ty příšery nebo ne, jo, co tak jako pospomínu svým. A tyhle ty věže se potom dají vlastně vylepšovat nebo i stavět, což je celkem taky fajn. Pětkou mu to můžeme volajkovat, takže dostane prostě lajky a má to tam, nechápu prostě k čemu ty lajky tady jsou, ale my můžeme tu strážní věž použít. A vlastně takhle si můžeme zkontrolovat, kde přesně jako jsou různý jako věci, vidíte to takhle, že máte třeba ty kryptobioty, chirální krystaly, ty potom budeme sbírat, teďko momentálně zatím nemůžeme, ale potom je v budoucnu budeme sbírat.
A vlastně takhle tady vidíme, kudy máme přesně jakoby jít. Takže jo, ta věž je celkem taková fajn, jenom nevím k čemu jako takhle jsou ty lajky, že to takhle můžeme prostě si to odklikat, nechápu, no dobře. Hele, tady máme teda Ačko, tak tím Ačkem můžeme takhle krásně projít, když má rychle. Ne. Spamatuj se, dobrý, tak. A můžeme jít rovnou jakoby asi dál, no vidím to tak, momentálně prostě půjdeme rovně, už teďko možná si můžu pustit a prostě jdem. Tak pojď, možná, hele, zkusíme k těm chráním krystalům, jestli je teda můžeme sbírat, já si myslím, že je sbírat nemůžem. Zatím. No vidí to, ještě je momentálně teda sbírat nemůžem, a ty chrání krystaly jsou jakoby právě pozůstatek těch stvůr, co tak vím. Jo. Jenom nevím jako zatím jako jo, potom vlastně využití už vlastně vím, to jsem chtěl říct, že nevím k čemu jsou jako potom jako k čemu jako je to využití. Ale využití je potom k právě nějakému tomu craftingu různých věcí, že si můžete potom craftit různé věci. A nebo třeba nějaký jakoby vylepšení, co tak možná vím, no. A už tady teďko máme zase nějakou hudbu hezky do pozadí. To vím, že jako tady takhle hodně často se vám prostě bude ukazovat najednou prostě random hudba, to je docela fajn. No, my musíme prostě támhle tudy rovně, přes ten kopec. Tam budou ty zrůdy, jo lidi, takže se máte na co těšit. Poprvé se s nima jakoby střetneme, jak to říct, se s nima střetneme v kůži? Jak se to říká, sakra? No to je jedno, myslím, že to prostě... Střetneme se s těma my. Sami. No a můžeme, co takhle si vzít tady toho kryptobiota, hele, vezmu se ho, jo? Fko? Ne, já to nestihnu. Moji, jakoby, jak to říct, když těm kryptobiotům přijdete, tak oni během pár sekund prostě se rozutečou, no. Co to bylo, seme? Počkej, volal tady na mě někdo, nebo ne? Nepřijde mi, že by na mě někdo volal. My jsme tady můžeme přejít přes ten žebřík a tím pádem nemusíme řešit naší staminu. A je to takový asi jako i jednodušší. To vlastně tyhle ty žebříky a všechno možný vlastně můžou i lidi jakoby prostě normálně vám tady jako prostě dávat. Je to takový divný, ale funguje to, je to tak. Takže jdeme přes to nějak přejít. A nemusíte prostě používat tu vodu, no, chápem se, no. Já si otevřu tab. Bčko, teda odstraníme tu značku, protože jsme tady u ní byli. A jdeme prostě tady tudy rovně, no. Ta cestička bude trošičku jako... velká, co si budem, ale ještě to je v pohodě, jo, jako co tak vím, tak... Potom budeme chodit docela dost, ale opravdu dost dlouhý trasy. Ale samozřejmě budu se taky odemknout, že právě ty motorky a všechno možný, že jo. Hele, tady zkusíme zjistit toho kryptobiota, jo, hele. F-ko. Sebero, tak. Kryptobiot získám. My jsme se možná nejdřív jenom jako chytli. Než že bychom ho instantně sežrali. Tak, vyskoč, tak, tudy. Tam má hezký vodopád před náma, ty kráso. No dobrý, takže zatím v pohodě, jinak nevím to, co je tady nalevo. Vidíte tady to ten bar nalevo. 1, 2, 3, 4, jak tam máme. Mám zase převrátil. 1, 2, 3, 4, jo, dáme jedničku, držím jedničku, vím, že tohoto potom bude, jo, že se můžeme vym... To je úplně jedinější lidi, vy v té hře můžete močit. Jo, čum ty na to, počkej. Jo, všechno má svůj čas a ten ještě nepřišel, ok. Ještě máme málo tekutin, takže zatím nic. Co je dvojka? Dvojka zatím nic. Trojka je, že si můžeme dát teda healy. Polní lahev, že můžeme si získat energetiák, který nám dodá staminu, anebo toho kryptobiota. Dobře, ty máme dva, můžeme jich mít až 999, hustý. A čtyřka? Takže si můžeme nandat sluneční brýle Ludens Mask. OK, to asi nechci. Sluneční brýle, sorry. Jinak teď jsem si teď všimnul, že si vypneme jednu věc tady, která mi opravdu hodně, ale opravdu hodně vadí. Tady, rozmazání pohybu, to jsem chtěl lidi, jo. Takže to jsem si teď tady dal, že teď už žádný rozmazání pohybu není a to
mám rád. Já nemám rád rozvázání pohybu ve hrách. Je to prostě opět triggeruje mě to. Seber kryptobiota, dobrý. Sebrali jsme si jednoho hezky zase. No, můžeme hezky pokračovat dál. Dále koukám, že máme další žebřík od nějakého Igora. Igor má nás evidentně rád, jak tak koukám. No a poběž. Seme. Vidíte to tamhle před náma? Vidíte, jak to tamhle prostě lítá a jak tamhle nějaký taky paprsek nahoru? Já třeba ty paprsky taky nechápu, co to jako reálně jako je. Pokud lidi se v tom loru toho Death Strandingu nějak jako vyznáte, tak byste mi když tak napsat nějaký jako rady ohledně toho loru, protože mě by to fakt reálně zajímalo. Skener terénu v odradku. Každý pod označení jednou z nastavujících ikon, které znamenají zvyšující se míru nebezpečí, pomocí skenu terénu budeš moci zvolit nejbezpečnější trasu. Jasně, pokud to je červený, tak je to nebezpečný, protože to jsou kameny, většinou nějaký útesy, koukám na to. Ale když je to modrý a žlutý, tak je to ještě jako v pohodě. No okej. Okay. Momentálně teda tam nahoře už máme nějaký žebříky, takže přes ty žebříky asi nejspíš půjdem. Bude to taková ta nejjednodušší trasa, si myslím. Už jenom kousek, přesně tak. Ukaž, jak jsme vůbec daleko. Fakt už jenom kousíček. Čekaj, kde máme vůbec Cčko, ten point? Tady máme Dčko. Cčko už jsme minuli, nebo asi jo? Stačí hledání Lana ostatních žilečních předmětů? Jo, to tam od toho Igora. Co tak vím od toho Igora, tak tohoto je prostě jako už daný od začátku hry, takže to je podle mě jako by daný vývojářema. Že to nějaký Igor dal. Hele, uchopit. Vylezem nahoru. Pomalu, hezky. Ty krásný, dobrý výhled. Tady opravdu v této hře jsou strašně superový ty scenérie. Mi se to strašně líbí. A teďko, jestli spadneme lidi, tak jsme v řiti. Pojď, hezky, pomalu. Dobrý, a dali jsme to. Tak, můžeme se chytit rovnou Lana. Tohleto lano nám, jakoby, to tak si tady taky budeme moci potom dát. Jakoby, že se ho budeme moci tady sami jako uvázat, když budeme třeba chtít sejít nějakou hrozně špatnou nějakou stěnu, víte co, prostě, jinak to prostě nepůjde, tak použijeme lano. Tak vylez nahoru, tak. Vylez tam, ještě kousek, no a jsme tady nahoře. Tak, tu lano. A my musíme předpokládat, tamhle už je spalovna. To už je lidi spalovna. Přesně tak. Co se děje? Proč mi přijde, že tady se začne něco dít lidi? Víte to, jak to tady je ve vzduchu? Jako kdyby tam zatím to něco taky vybouchlo. Jako nějaký člověk. Je to možný, že tam někdo vybouchnul? Co si budem? No dobrý. Dostali jsme se teda tady k tomuhle tomu. K té spalovně. Teď se mi to teda ukládá, že to tak můžu ukládat klidně i sám, ale to teďko řešit momentálně teďko nebudem. A já si myslím, že bychom to tady před touhletou spalovnou, momentálně když se nám to tady krásně uložil, že bychom to tady mohli dneska ukončit. Omlouvám se, já vím, že chcete vědět, co se bude dít, když vezeme do té spalovny, věřte tomu, bude to stát za to, já si to pamatuju. Ale bohužel to by bylo tohoto videjko zase hrozně dlouhý, takže to fakt jako nechci. Dneska to tady ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a uvidíme se zítra u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.